Opakování učiva, strana 4, cvičení 4. Přečteme si zadání, vypočítejte, řekněte, jak spolu souvisejí dvojice příkladů pod sebou. Podíváme se na ty dvojice 9 minus 4, 19 minus 14. Tak na to se podívám i hned na číselnou osu. 9, Mínus 4, to si nebudu znázorňovat. Tak, to by byla ostuda, to vím, že to je 5. Ale 19 minus 14. 19 minus 14. Kolik pak se to rovná? Tak jdem po jedné poskakovat. Minus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Rovná se také 5. Tak na to musím pomoct. To mě něco může. To mě může být k něčemu dobré. Takže 9 minus 4, to je tady také, ale ještě se vzájemně očítají desítky. Takže 9 minus 4 a 19 minus 14 se rovná úplně stejně. Takže 9 minus 4, ještě si vemu černou, rovná se 5, 19 minus 14 rovná se 5. Tak schválně, i hned od toho těžšího. 17 minus 13. Kolik pak to je? Někdo říkal 4. Ano, a má pravdu, protože to je jako 7 Minus 3, protože tady jsou desítky, které se vzájemně odečtou. 17 minus 13 rovná se 4 jako 7 minus 3. 15 minus 14. 1, protože je to úplně stejné jako 5 minus 4 a to se rovná také 1. I tenhle, ten fígl, chápete? Ano, používat.